Relax? Vezměte to přes Slevomat. Máme stovky báječných procedur. Třeba v salonu Tuvel. Dobrý den, já jsem Vladimír a vítám vás v estetickém centru Tuvel. Centrum jsme založili před 10 lety. Tehdy tu totiž nebyl kosmetický salon, kde by se o klienty postarali opravdu vystudovaní odborníci. Na tom my si zakládáme. Inspirací nám byly salony z celého světa a jsem rád, že i díky Slevomatu jsme se rozšířili do Brna a Plzně. Dnes nabízíme služby z oblasti kosmetiky, omlazení, formování postavy, wellness a relaxace, včetně celé řady novinek. Klienti k nám chodí proto, aby byli spokojeni sami se sebou, měli se rádi a cítili se dobře. Věřím, že se brzy potkáme osobně. Já i moji kolegové se na vás již moc těšíme. Slevomat. Cesta k zážitkům.